se to strašně líbilo. Já jsem byla unešená z těch rukou, pak jsem si říkala, že to měl ohromnou atmosféru. A pak jsem měla pocit, že jste jako srostlí k sobě. Já jsem si napsala, oni byli jako podle pravítka. Takže když jste si nakreslili, že budete tady v tom trusičíku, které jste tam prostě byli. Takže takový, jako jak kdybyste byli provázaný provázkama a vzájemně se pořád tahali, kdyby náhodou některá chtěla uniknout někam jinak. Hezký to bylo! Tak a holky, já vás taky budu chválit, aby se to taky líbilo. Opravdu jo. Mám tady vždycky si píšu na tom papíru plusy a minusy. Já tady mám spoustu plusů u vás, takže to asi nemusím vyjmenovávat. Byl to i ve velmi slušným tempu a hlavně jsme to vydrželi až do konce. Jediný co, tak v druhé půlce sem, tam se nám rozhodek asi vyprodal nejenom trošinku. Ale to už hledám jako opravdu drobný chyby, když vám chci pomoct a říct, co tam vidím odborný oko. Jinak to působilo velmi hezky. Celou dobu jste udrželi do vydržení ramen, hlavy a těla. Což je vidět, že tu brutavičku máte. Máte asi docela poště slušnou skokovou průpravu, protože fungujete do těch odrazů časově správně, s pažima správně, vítá to tak, jak by mělo. Jo, takže když máte chvíli na těžší odrazy, těžší skoky, respektive těžší technické skoky, tak by to mělo fungovat. Je to vidět a funguje to na boku. Takže tohle to musím jako technik pochválit, já to nemůžu přehlídnout, ale proto to tady musím říct nahlas. Rytmizace, což si až takhle často nevidí, sedlo nám to do muziky, držení hlavy, tempo, bylo to čisté. Krásný, děkuji moc, líbilo se mi to.